Tady to vypadá. Pane Dobrý, jste tady? Irmo, halo, je tu někdo? Tak to nevypadá dobře, určitě se jim muselo něco stát, pokoj je úplně zničený. Snad se jim povedlo uprchnout, i když ta krev, neměl bych si dělat klamné naděje. Spíš to vypadá, že jsou moji přátelé mrtví. Zatracení revolucionáři. Co se dá dělat, ale takhle v noci to tu vypadá dost strašidelně. Měl bych se odsud hnout. Babitka a střílelo se z ní. Podívám se dovnitř. Jestli tu potom řádně něco zůstalo. Nic. To jsem si mohl myslet, jenom nějaký klíček. V tom krbu je nějaký mechanismus, zřejmě záklopka na zavírání komína. Dřevěný sochor. Dveře jsou zamčené, ale slyším tam spoustu hlasů. Bůh ví, co je to za typana. Raději ho nechám bejt. Dobrý den. Dobrý. Co si přejete, občane? Zajímalo by mě, co se děje v té budově vedle divadla. Nemůžu se tam dostat. Co se tam děje? To je soudní síň a právě tam probíhá proces s vyloučením veřejnosti. Vážně? A kdo je souzen? Škůdce a zrádce revoluce, jistý poručík Hobbs. Zradil věc revoluce králi. Hájí ho sice občan de Dumas, nejlepší advokát v Paříži, ale bude to zřejmě první proces, který prohraje. Skutečně, jak je to možný? Obžaloba má dokument, který to potvrzuje s naprostou jistotou. Opravdu? Říkal jste občan do Dima? Je mi to nějaký povědomí. Tak díky. Tady něco zůstalo po bitvě. Co to jenom? Samozřejmě, tímhle se přece odlívají kulky. Je zavřeno. Vždyť už je noc. Konečně ten proces skončil a já jsem se dostal dovnitř. Advokát se netváří zrovna vesele, zřejmě to neprobíhalo podle jeho představ. Dobrý den. Vy jste advokát Dima? Ano, to jsem já. Přejete si, občane? Chci se zeptat, jak vidíte svoje šance v případu Hobbs? Nijak valně, občane. Občane. Pankrác. Pankráci. Dokonce bych řekl, že ten případ je prohrán předem. Hobbs byl udán jakýmsi Pankrácem. Tak moment. Ale ano, byl jsem to já. Mohl jsem si vybrat, jestli kulka nebo podpis. To si ospravedlňujte, jak chcete. Pro mě jste sprostý udavač. Nejsem. A dokážu vám to. Naschledanou. Pane, já nejsem žádný lump a můžu dokázat, že jsem byl donucený. Jsem slušný člověk. To je vaše tvrzení. Já si myslím něco jiného. Máme jednoho společného přítele. Kdyby se za mě zaručil on, uvěřil byste mi? Záleží samozřejmě na tom, o koho jde. Pán de Vries, a ještě něco vám řeknu. Měl jste je do Egypta a já jsem jel místo vás. Podívejte, pane Pankráci, já vám něco řeknu. Já jsem právník a pro mě má význam pouze nezvratný důkaz. Pan de Vries zmizel a vaše slova nemůžete nějak potvrdit. Takže jsme zase na začátku. Nejsme.
Myslíte, že by dovolil nějakýmu lumpovi, aby se mu staral vodu? Odjel na svůj venkovský statek do Bretaně. To je pořád to samé. I když vy tedy tvrdíte, že se staráte o dům? Ano. Dobrá, může být, ale musíte mi to dokázat. Pan de Vry a já jsme svobodní zednáři. Jednou se mi svěřil, že svůj prsten považuje za to nejcennější, co má. A v případě jeho nepřítomnosti, že se mám o něj postarat. Určitě ho uschoval u sebe v domě. Přineste mi ho a já vás vyslechnu. Dobře, pane. A kde mám hledat? Prsten bude určitě v trezorku. Ten je ukrytý v rybí trofeji vedle hodin. Zkuste se tam podívat. A otvírá se zřejmě nějakým zvláštním mechanismem. Musel jsem se vždycky otočit, ale slyšel jsem kovové klapnutí. Díky za vaši důvěru, pane. Já vás nesklamu. V rybí trofeji je trezor a já ho musím nějak otevřít, jenže nevím jak. To bude určitě ten mechanismus, jak o tom mluvil advokát do Dima. Zkusím zatáhnout. Kdepak nefunguje to. Teď už budou fungovat. A pak, že to nepůjde, už to funguje. Jestli tomu správně rozumím, ten mechanismus funguje jenom, když jsou hodiny natažený. Je to sice mazaný, ale na mě si nikdo nepřijde. Tak se to povedlo. Tohle bude určitě zednářský prsten, který mám přinést. Tak, tady je ten prsten. Skutečně je to on. Pane Pankráci, odpuste, že jsem o vás pochyboval. Nemusíte se omlouvat. A znova opakuju, že mě k podpisu donutili. Chápu. A donutil vás kdo? Předpokládám, poručík Gilbert. Máte pravdu. Ale jsem připraven to odsvědčit. Ale to je s odpuštěním pro kočku. Soud už všechny svědky vyslechl a vaše výpověď už není směrodatná. To, že Hobbs dosud nebyl popraven, je pouze štěstí. Soudce ranila mrtvice a teď musí dovést jiného. Rozsudek bude vyhlášen o půlnoci. To je hrozný. A co budeme dělat? To právě nevím a proto si myslím, že je případ prohraný. Dobrý večer. Dobrý večer. Jen mě tak napadlo, co kdyby někdo zpochybnil důvěryhodnost žalobce? To už mě napadlo také, jenomže by to trvalo moc dlouho a do půlnoci už žádné důkazy neseženeme. Možná ano, stačilo by vědět, co hledat. No víte, asi jsou to jen pomluvy, ale tvrdí se, že to poručík Gilbert hraje na obě strany. I kdyby se podařilo najít nějaký důkaz, bylo by to významné plus. Dobře, začnu ho sledovat a uvidíme. Fajn, ale moc si o toho neslibujte. Pochybuji, že byste něco zjistil během těch pár hodin, co nám ještě zbývají. A nevíte, kde bych ho mohl teď najít? A zkusil jste královské skladiště? Myslím, že říkal, že tam půjde něco přepočítat. Opravdu? Tak jestli je to takhle, máme vyhráno. To je přece naprostej důkaz vlastizrady. Nebuďte dětina, odpoledne jsme ho dobili. Jako důstojník na to má plné právo. Aha, tak to je jiná. No nic, zkusím se tam aspoň podívat. Koňské spřežení.
koukám, ten vůz má podložený kola. Jeden klín si vemu. Stejně si toho nikdo nevšimne. A hele, tady něco zbylo. Pytlík se střelným prachem. Vemu si ho. Mohl by se hodit. Dobrý den, pane Gilbert. To je ale překvapení. Člověče, co tady děláte? Myslel jsem, že už jste dávno pryč. No vidíte, to se tak občas stane, že se někdo splete. Nezlobte se, ale já nemám čas se tu s vámi bavit. Čekám na svého přítele. Jen čekejte, co pak o to. Jinak mi říkal advokát pana Hobse, že můj podpis jste využil dokonale. Účel světí prostředky a když se kácí les, lítají třísky, pamatujte si to. Taky znám nějaký přísloví. Hlavně, abyste to moje udání nestratil, to by bylo trapný. Buďte bez obav, to se nestane. Dávám na něj moc dobrý pozor, vy udavači. Myslím, že to tak právě stačilo. Z vaší přítomnosti je mi na zvracení, mějte se. Co to bylo za otrapu? To je ten udavač, jak jsem vám vyprávěl. Díky němu dostane Hobbs gilotinu a já se stanu generálem. Výborně. Alespoň se dostanete k dalším informacím. Máte to pro mě? Samozřejmě. Tady to je. Výborně, dejte mi. Jaké jsou další pokyny? Vyzvěděte si je na zbytově u svatého Jakuba. Je to hrob Odona Marcela. Dobře, zajdu tam. A nebudeš tam sám, ty lumpe. Já si tam na tebe počkám, zvalchuju ti hřbet a seberu ti to udání. Tady to je ten hrob. Tady si můžu na ptáčka počkat a on mi sám vlítne do klícky. Zdá se mi, že jsou tady čerstvé stopy. Zřejmě to byl někdo nedávno pohřben, ale mohu to zjistit jedně v případě, že odsunu víko. Holýma rukama to ale nezvládnu. Sakra, to je tíha. Takhle to víko určitě neudržím. Nasadil jsem klín do drážky v hrobce. Kdybych teď pořádně zabral, mohl bych jí otevřít. Hej, rup. A víko se posunulo. Pomlouvám se, madam, ale ty šperky si vezmu. Vy už je stejně potřebovat nebudete. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak už jsem ho našel, lupa. Všechno mi zapřel, ale pak měl moc divnou schůzku, při který jsem ho tajně vyslech. Popravdu spolupracuje s královskými. Má si na hřbitově o půlnoci vyzvednout z tajný schránky další pokyny. A já si tam na něj počkám. Nechci zpochybňovat váš talent, ale vidím to dost skepticky. Vážně? Já myslím, že by to mohlo vyjít. Skutečně? Gilbert je armádní šampion v zápase šermu i střelbě, což obávám se, není váš případ. Za druhé, i kdybyste ten dokument zabavil, Gilbert všechno zapře. A za třetí, o půlnoci už bude pozdě. Tak moment. On taky říkal, že má u sebe to moje udání, takže když mu ho seberu, tak je žaloba nahraná. To máte pravdu. Na ten hřbitov půjde určitě o něco dřív, takže zbývá jen vyřešit, jak mu ho sebrat. A jak se správně říká,
Na každou práci je potřeba odborníka. Nevíte, kde bych sehnal nějaký ranaře? Ranaře? No pokud vím, tak před týdnem zatkli lupiče Adlera, vloupal se asi do 20 pokladen a chytli ho, když si pustil u nějaké holky busu na špacír. A včera zatkli silničního lupiče Eviana. Ten zabil, pokud vím, 3 lidi a několik jich zranil. Ten má gilotinu jistou. Adler zřejmě dostane 20 let nucených prací. Rozumím. Pokusím se teda některýho z nich sehnat a pak bych mohl pana Gilbera zvládnout. Tak mě napadá, co ten chlap před vězením? No vidíte, máte pravdu. To je Adler, čeká na převoz do jiné věznice, ale nevím, jestli něco pořídíte s hlídkou. Já už si s ní nějak poradím. Je to sice nečestné, ale i tak vám přeji hodně štěstí. Bůh ví, co je to za typana. Raději ho nechám bejt. Nechám ho radši bejt. Někoho hlídá a ještě by si mohl myslet, že něco zkouším. Tak tomu říká úlovek. Defraudant Adler, jestli se nepletu. Jo, to je on. A vy jste co zač? Jsem jeho obhájce ex ofo a potřebuji s ním mluvit. To ještě existuje? No jak chcete, já proti povídání nic nemám. Ale 2 metry od sebe a žádné předměty. To je samozřejmý. A jak se vám vůbec vede, seržante? To víte, člověk nepřijde tak často do styku s opravdovými revolucionáři. Mohu vám věřit, vaše ctihodnosti? Samozřejmě. Stojí to za starou bačkoru. Za žolt mi dluží 3 měsíce. Děti zvou hlady a já jen čekám, kdy mě kdo propíchne. Skutečně? Víte, já mám určitý návrh a jak vás tak poslouchám, mohl by vás zajímat. Jsem jedno ucho. Tento šperk může být váš. Výměnou za propuštění pana Adlera. Ctihodnosti, to přece nejde. Předtím bych vás samozřejmě udeřil, abyste byl z obliga. Vážně? Tak mi ten šmuk ukažte. Moc pěkné. Takže teď bych prosil tu ránu a potom si pana Adlera klidně odveďte. S největší radostí. Pan Adler? Přesně tak. A kdo račte být vy? Na tom teď nezáleží. Přišel jsem vás osvobodit. Skutečně? Ano, ale něco za to budu chtít. A co by to jako mělo být? Tady ne. Sejdeme se zhruba tak za 30 minut u kostela svatého Jakuba. S vojákem je to domluvený. Dobře, budu tam. Tak jsem tady. Tak to byla doba, vole. Málem jsem tady vystál důlek. Omlouvám se teď tomu úkolu. Nechtěl jsem o tom mluvit před tím vojákem. No fajn, co to bude za fušku? Potřebuju, abyste jednomu důstojníkovi sebrali jistý dokument. Důstojník? To bude mít určitě zbraň. To nepochybně. No dobře, proč ne? Ale taky mi opatřete nějaký střílecí železo. Kde to provedem? Na hřbitově. A co se týká toho železa, to použijete jenom v nejnutnějším případě. Fajn, počkám tady. A koukejte sebou mrsknout. Musím co nejrychleji opustit Paříž. Tady nesu tu bambitku. Vy jste se zbláznil, ne? Ty vole, vždyť není nabitá. Tenhle krám si nechte a přineste mi něco, z čeho se dá střílet. Ale aby jsme si správně rozuměli, pane Adler, já nechci, abyste poručíka Gilbera zastřelil. Dokonce bych řekl, že by to bylo krajně nevhodné. Myslíte si, že jsem padlej na hlavu? Samozřejmě, že se střílet nebude. Ale chci mít jistotu, kdyby se to nějak zvrtlo, ty vole. Dobře, já už to nějak zařídím. Nechoďte, prosím, dovnitř.
hrozí vám nakažení cholerou. No, tak tam teda opravdu nepůjdu. Sekané olovo do kartáčových nábojů, to se může hodit. Vložil jsem sekané olovo do tvořítka, ale musím ho někde nahřát. Odlil jsem kulku. Nasypal jsem střelný prach do bambitky, teď ještě nabít. Nabil jsem bambitku. Konečně se cítím trochu bezpečnějc. Tady je bambitka, je to takhle v pořádku? Jo, jdeme na to. Tak jste připraven? Klídek, všechno klapé. Pozor, už přichází. Ruce vzhůru, parchante! Tak to bychom měli. Tady to je. Udání na pana Hobse. Vemu ho k sobě, aby se s ním náhodou něco nestalo. Spí sladce, darebáku. Tak, a tady je ten papír. Skutečně, je to on. Tak to jsme vyhráli. Taky si myslím. Mějte se hezky, musím odjet. Opravdu? Tak šťastnou cestu. A jedete daleko? Ano, hodně daleko a už se nevrátím. Naschledanou a mějte se dobře. Tak doufám, že to tentokrát bude v pořádku. Vypadá to, že jsem tady správně. Aspoň, že tak, protože ta zatracená psí šňůra určitě selhala a stroj času tu nikde nevidím. A zase ho hledat, to bych se už asi zbláznil. Tak a teď kde jen najít Santusova a zatrhnout mu to vynalézání. Ovšem, že pro pátrače mých kvalit to nebude problém. Hotelů, kde bydlí, ruská delegace, nebude zas tak moc. Teď jsem říkal, že to nic nebude. Jenže naši vyrátoři se šli podívat do zábavního parku. Je to prý odsud jen 10 minut, tak tam hned vyrazím. Už jsem myslel, že mě v tomhle munduru zavřou do blázince. Ale jak vidím, tady se klidně ztratím. Dobrý den, slečno. Víte, jsem tady poprvé, mohla byste mi něco doporučit? Samozřejmě, pane. Obzvlášť žádaná je atrakce číslo 5. Zámek Hrůzy, který patří k největším na kontinentě. Rovněž bych si dovolila doporučit atrakci 47. Velké ruské kolo, větší mají jen v Prátru. Ruské kolo? Nikdy. Promiňte, nevěděla jsem, že máte něco proti ruským kolům. Nic se nestalo, slečno, ale co se týče Rusů, jsem krajně opatrný, mám trpký životní zkušenosti. Pak bych si tedy dovolila nabídnout atrakci 23, cestu na Mars, spojená americko-ruská expedice. Tak to taky není nic pro mě, ale nevadí. Moc vám děkuju a já už si něco najdu, naschledanou. Skříní na pojistky. Amplion. Budu radši chodit moc blízko, to je randál, že by člověk pohluch. Dobrý den.
Dobré, kam se cpete? Kam? Chci se svést. Koukejte zmizet! Jste moc velký a ještě nám ty labutě podáváte. No, dovolte, co pak jsem nějaký uličník. Už jsem vám říkal, že jste velký. No a vy zase malej. A co má bejt? Tak to jste nemusel. Posmívat se mi kvůli vejšce. To by mě ani nenapadlo. Jenom vám říkám, že se trochu projedu a nic s tím neudělám. Kaci, každý se mi kvůli vejšce směje. Luna parky v hajzlu a koho chce ředitel vyhodit? No samozřejmě, kryplá trpaslíka. Tak, to je mi líto. Na vaše líto vám kašlu. Sakra, vy snad máte z té výšky komplex. Přitom vypadáte jako fajn chlap. A já vám slibuju, že vás ředitel nevyhodí, jakože se Pankrác jmenuju. A jak to chcete udělat? To nechte na mě. Docela nuda, co? No, takhle dopoledne bývá vždycky. To víte, děti jsou ve škole a kdo by sem jinak chodil. A odpoledne je to teda lepší? No určitě, odpoledne tady někdy stojí fronty. To víte, labutě, to už je nějaká atrakce. No, když myslíte, půjdu si to tady projít a třeba ještě přijdu. Běžte o té labutě! Snad se toho tolik nestalo. Zajímalo by mě, jestli má návštěvníky nalákat nebo odradit. Dobrý den. Člověče, nechte mě bej. Jsem unavený, hladový a krajně vzteklej. Koukejte zmizet. Dobře, dobře, už jdu. Dobrý den. To jste zase vy? Ne, počkejte. Chtěl jsem se omluvit, že jsem na vás předtím tak vyjel. To víte, mám moc práce. Pořád je něco rozbitý a honí mě kvůli tomu po celém parku. Tak to vám opravdu nezávidím. A to se staráte i o zámek Hrůzy? O ten hlavně. Je to 40 let starý a naštěstí měli tolik rozumu, že to sestavili s centrálním panelem. Kdyby byla ovládaná každá figura zvlášť, tak už jsem nějaký pátek v blázinci. To musí být hrozně složitý něco takového ovládat. No ani ne, jak říkám, centrální panel. Kdyby nebyl centrální, tak už je dávno po mně. A teď už mě prosím vás, nejte na pokoji. Včera jsem to trochu přehnal a jsem utáhnej jako pes. Tak se klidně prospěte, abych to třeba vzal za vás. Nepak, z toho nic nebude. Jednak to nejde a druhák si při tomhle rambajzu stejně nedá usnout. Za sluchátka dám cokoliv. Zkusím je sehnat, zatím se mějte. Přece ten metr neseberu přímo před ním. Tak, tomu říkám opravdu vkusná kašna. To zřejmě někdo navrhoval za trest. Je tam na dně stříkací pistole, ale nedošáhnu na ní. Konečně, to je Santusov. Jak říká staré přísloví, někteří lidé se nikdy nemění a profesor k tím zřejmě patří. Zajímalo by mě, jak vypadal jako by mino. I když to je jedno, hlavně jsem ho našel. Dobrý den, mohl bych... Koukejte vypadnout a přestaňte nás obtěžovat, nebo uvidíte. Budu se nějak muset zbavit toho hromotluka. S silou to nepůjde, takže zkusím vymyslet nějakou lest. A nemusí být ani moc lstivá. Pán určitě moc rozumu nepobral. To nepůjde. Ta větev je moc silná. Tohle vypadá jako kancelář někoho odpovědného. Musím se chovat slušně a třeba i dobře pořídím. Přece jsem jenom tak nevpadnu a něco neseberu. To by se mi nemuselo vyplatit. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste si také přišel stěžovat? Ne, proč? Myslel jsem, že patříte k těm dvěma pánům venku. Ten velký se hrozně rozčílil, že nemáme atrakce pro opravdové muže, že je to všechno jenom pro děti a chce, abych to nějak zařídil. Řekněte, je to normální? Každej jsme nějakej. A proč vás to tak trápí? Protože jsem za to placen. Jsem ředitelem tohoto lunaparku.
Tak to je chválihodná odpovědnost. Taky si myslím. A přijďte zase někdy. Rád si popovídám s inteligentním člověkem. Přišel jsem se zeptat, jakou atrakci byste mi doporučil? Nechci se vás nějak dotknout, ale nic zajímavého nebo šokujícího jsem tady opravdu neviděl. Máte naprostou pravdu, pane, je to tak. Náš Luna Park se nachází v hlubokém finančním útlumu. Opravdu, to je mi teda líto. Můžu nějak pomoct? Pokud nejste výstřední milionář, pak se obávám, že nikoliv. Tak to teda opravdu nejsem. Pracuji jako soukromý detektiv. Skutečně to je zajímavé. Ani moc ne. To byste mi mohl opravdu pomoci. Inteligentního člověka, jako jste vy, jistě napadne, že jediná cesta je propustit nějakého zaměstnance. Víte, říkám to nerad, ale ten trpaslík u labutí je ideální kandidát. Je drzý a neplní si své povinnosti, ale abych ho mohl vyhodit, potřebuji důkaz. Neujal byste se toho? Ale proč ne? Jen se mi zdá, že jsem tady viděl mnohem horší případy ignorance a flákání. Skutečně? No, já proti němu v zásadě nic nemám. Stačí mi důkaz. Důkaz o lenosti jakéhokoliv zaměstnance. Samozřejmě, hned se do toho pustím. Můžu si půjčit tady ten fotoaparát? Jindy mám samozřejmě svý vybavení, ale... To plně chápu, pane, to plně chápu. Klidně si ho půjčte. A ty zahradnický nůžky si můžu půjčit taky? A k čemu je budete potřebovat? No, to ještě netuším, ale určitě se k něčemu hodit budou. Hlavně ty věci v pořádku vraťte. Pane řediteli, vám teče umyvadlo. To by mohl být malér. Skutečně? Já to údržbáře asi roztrhnu. Není třeba, nářadí tu je, hned to spravím. To je od vás velmi laskavé. Moc vám děkuji. Není záč a hasák si nechám jako suvenýr. Umyvadlo je v pořádku. Byla to jenom finta. Ustřih jsem větev, třeba bych se mohl někde zamaskovat. Sebral jsem stříkací pistoli. Třeba bych mohl vytrestat toho nerudného udržbáře. Nevypadá, že by měl smysl pro humor. Radši to dělat nebudu. Běžte, ote labutě! Tak. A konečně je ticho. Nevypadá to, že by to někomu vadilo. Dobrý den. Dobrý den. Nějak to nejde, co? A co byste dělal na mém místě, když jste tak chytrý? Masivní propagaci a reklamu, to bych dělal. Všechny ampiony jsou rozbité. Ale možná bych mohla na háza zpívat, co říkáte? To mě ani ve snu nenapadlo, i když... Tedy chtěl jsem říct, že s tím amplionem zkusím něco udělat. A hele, protiva konečně usnul. Copak mu to kouká z kapsy. Tohle budou náhradní pojistky a tady pouta. Radši se s ním nebudu seznamovat blíž. Výsuvné měřící pásmo.
to bude snímeček. Řekni sír, lumpe. Atrakce číslo 5, zámek hrůzy. Tak, už to nesu. To se budete divit. No tak to je skutečně nevídané. On mi tu v pracovní době tluče špačky. Je, počkej. Jen tě vzbudím, dostaneš hodinovou výpověď, rošťáku. A já malem vyhodil toho poctivce od labutí. Moc vám děkuji, jsem vám dlužníkem. To nestálo za řeč. Chtěl bych vám, pane, učinit takovou... takovou nabídku. Mohl byste se projít po našem parku a informovat mě o zjištěných nedostatcích? No... nemám z toho radost, ale vlastně proč ne? Výborně. Vezměte si z mé zásuvky služební vysílačku a univerzální klíč od atrakcí. A vystupujte prosím inkognito. Moji zaměstnanci by se mohli přetvařovat a já chci, aby se chovali jako obyčejně. Vrhnu se na to hned, naschledanou. Já vás zdravím. Já vás také. Dovolte, abych vám první poblahopřál. Zůstáváte. Vážně? Jak se vám to povedlo? No, stačilo ve vhodné chvíli vyfotit spícího hlídače a ředitel změnil názor. Opravdu? No to je skvělé. Nevím, jak vám mám poděkovat. No, že se konečně budu moc projet na těch labutích. Samozřejmě, a máte to gratis. Tak díky. Ale chtěl jsem se zeptat, jestli je to dost bezpečný. No samozřejmě, a víte proč? Protože si ty labutě opravuju sám. Kdybych spolehal na toho syčáka udržbáře, tak jezdím 2 dny v týdnu. A nebude vám vadit, když si to před jízdou trochu okouknu? Jak je ctěná libost. A klidně zase přijďte na kus řeči. Trochu se natočím, aby na mě nebylo vidět a vezmu si tu těžkou železnou páku. Atrakce čí... Sláva! Konečně můžu dovnitř. Ta socha vypadá opravdu děsivě. A vypadá to, že se s ní dá i hýbat. Kdyby se tomu trošku pomohlo, mohla by být docela nebezpečná. Kdyby se mi sem povedlo nalákat Santusova i s tím jeho stínem, mohl bych na něj připravit nějakou léčku. Radši s tou sochou nebudu hýbat. Ještě by mohlo dojít k nějakému neštěstí. Nehejbejte se, za chvíli jsem hotov. To jste zase vy. Okamžitě mě přestaňte měřit, nebo co to děláte? Správně, měřím vás. Ano. Výška 185 cm, typické. Co je typické? Jste Rus, je? Jo, to jsem. A vidíte, jak jsem zjistil svým měřením, Rusové jsou, co se týká průměrné výšky, nejvyšší v Evropě. Chci taky dokázat, že jsou nejchytřejší. Ale moji imperialističtí kolegové dosáhli toho, že byl zastaven přísun peněz pro mé výzkumy a já musím měřit lidi. Takhle pokoutně v Luna Park.
pak, to je kapitalismus. Rád vám pomůžu, dobrý muži. Chcete mi ještě něco přeměřit? Ne, v pořádku, moc vám děkuju. Vaše výška mi zcela stačí. Tak, a socha má ruku přesně ve výšce, ve který bude mít ruský trouba hlavu. A pak už jen jedna rána a konečně si snad budu moct popovídat se Santusovem. Tak, tomu říkám skutečně pádnej argument. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak, a pojistka je na svém místě. Teď už by to mělo fungovat. Tak hotovo. Můžete začít s propagací. Vy jste to spravil. Vážně. Tak to moc děkuji. Není záč. Dobrý den. Dobrý den. Víte, slečno, já bych od vás potřeboval trochu pomoc. Samozřejmě, o co jde? Ale chci si promluvit s jedním přítelem, ale dává na něj pozor takovej velký mamlas. On je nesvéprávný nebo vězeň? Dá se to tak říct. Můj přítel je vědec a ten valibuk na něj dává pozor, aby něco neprozradil. Je normální? To netuším. Ale jako agent KGB to zřejmě má v popisu práce. Skutečně. Opravdový agent KGB. Tak to bychom mohli zjistit, jak chytré tam vybírají. Co říkáte? Moje řeč. Nějaká atrakce, to by bylo ono. Máte nějaké speciální přání? No, co takhle? Zámek hrůzy. A zmiňte se přitom, že je to jen pro opravdové muže. Výborný nápad. Tak moment. Pozor, pozor. Navštivte zámek hrůzy. Atrakci pro opravdové muže. Zpráva na parku nenese zodpovědnost za srdeční kolapsy. 101 příšera. To je výzva jen pro skutečné hrdiny. Tak jste slyšel, profesore. Zámek hrůzy. Atrakce pro opravdové chlapy. To musím vidět. Když mi se tam nechce. Profesore. Ještě slovo a nahlásím vás Moskvě. Dobře, dobře, tak jdeme do toho vašeho zámku. Díky, byla jste skvělá. Já vím, a stavte se zase někdy. A pistole je plná vody. Ještě jednou ten amplion postříkáme. A sakra, tak to už nepůjde. Pistole se rozbila. To je údržba. Jo, tady Fuše, o co jde? Pane Fuše, porouchala se atrakce číslo 47. Jo, už tam letím. Zatracená práce. Konečně mám od tebe pokoj. Paráda, vyšlo to. Dobrý den, profesore Santusové. Vy mě ještě neznáte, ale jmenuji se Pankrác. Musím s vámi nutně mluvit. Nemohu s nikým mluvit. Můj hlídač by to nahlasil v Moskvě. Ale vždyť jsem ho omráčil. Ten se hned tak neprobere. Ale jednou přece. A až nás spolu uvidí, bude to můj profesionální konec. A dost řečí. A je spoutanej. Tak vidíte, profesore, ten už se ani nehne. Můžeme jít ven a v klidu si spolu popovídat. Co když ho někdo najde? Těžko.
Údržbář má spoustu práce na atrakci 47 a Světlana je daleko. Co jste to řekl? To si všechno řekneme venku. Tak už pro boha pojďte. Konečně sami, profesore. Já tomu pořád nemůžu uvěřit. Prosím? Já vás žádám, abyste se mi představil a přestal mi snad dávat jakési návrhy. A už vůbec nevím, co si má myslet, když jste měl tu hloupou poznámku se Světlanou. Dobře, profesore, tak po pořádku. Jmenuji se Pankrác a v roce 2001 jste mě vyslal na cestu časem do roku 2011. Díky vašemu vynálezu, který využívá divergentní lingvistické teorie, padl celý svět do ruských rukou. Ale ten vynález jsem začal vymýšlet teprve před měsícem, to není možné. Pane Pankráci, co to má být? Nějaká provokace? Říkal jste mi, že pokud mi nebudete věřit, jako že nejspíš nebudete, mám vám sdělit, že na Sibiř vás dostala Světlana. Teprve cestou sem jste se to dozvěděl od kolegy ve vlaku a jinak o tom neví živá duše. CIA umí spoustu věcí, třeba jste mě napíchli. To není důkaz. Dobře, tak jinak. Snědl byste třeba podrážky od bot, protože vás špatně krmí. Ani to není důkaz. Situace na Sibiři je známá i tady. Skutečně? Víte, profesore, já vás znám už poměrně dlouho a upřímně řečeno, začínáte mi líst na nervy. Vidím to asi takhle. Buď mi uvěříte a začneme se rozumně bavit, nebo poletím do pravěku, najdu tam nějaký ten váš oblíbený sekeromlad a budu vás řezat tak dlouho, až se vám konečně rozsvítí. No vidíte? Teď jste mě přesvědčil. O téhle mé zálibě nevyživá duše. Všechno, co mě odvádí od nevědecké práce, je strašně rozčiluje. Takže můžu už konečně k věci? Samozřejmě. Tak mi tady laskavě prozraďte, co jsem to provedl. Fajn. Nebudu vás zbytečně unavovat líčením toho, čím jsem si díky vám prošel. Stručně, snad jen tolik. Díky vám se stal nějakej Makarov diktátorem, všude se mluví jen rusky, na Havaj se jezdí rekreovat straniční prominenti a jediný, co se dá na ulici koupit, je pyroh se zelím. Neuvěřitelné. Takový dopad, že může mít jeden vynález na celé lidstvo. No co já? Jak se mi odměnili? Pojmenovali po mně vědecký institut? Možná tak tu basu, ve který jste seděl. No co koukáte? Mohl jste být rád, že to nebylo lano. Jak jsem se dočetl v tom článku o vás, řada institucí protestovala proti nemístné schovývavosti a za to doživotí jste mohl poděkovat jen tomu, že jste pro ně pracoval dál. Ale co ono? Odteď přestanete vynalézat ten přístroj na nervové dráhy a taky vůbec nezačnete bádat časem. Tím se změní budoucnost, jak doufám teda k všeobecné spokojenosti. Je to jasný? No já nevím, pane Pankráci. Slíbit vám to nemůžu. Oni mě mohou donutit. Nemůžou, když vás nebudou mít. A teď máte jedinečnou příležitost. Nevrátíte se do Ruska a zůstanete tady, stejně byste to za 5 let udělali. Najděte si nějaký nenápadný bydlení a dělejte něco jiného. Třeba se učte na housle, nebo co já vím. Myslíte? No vlastně proč ne? Jídla tu mají dost a stát se největším zločincem historie mě taky nějak naláká. Tak. Výborně, ale musíte mi to slíbit. A ruku na to. Slibuji. A tady je má... Hergot, to byl ale večer. Víno, ženy, zpěv a ještě se málem zrujnoval místní kasíno. Taštička je pořádně naditá žetónama. Zítra si je pěkně vyměním za penízky a
Sakra, to jsem ale nešika. No nic, za tou skřínkou jsou aspoň bezpečí před miláčkem Mucovou. Ale kde vlastně je? Asi se nejspíš držela u baru. Tomu říkám štěstí. Za večer vyhrát $500. Víš, co se říká? Štěstí ve hře? To má být výruška. Ale kde pak? Spíš taková nabídka. Nabídka? Jistě. Můžeš zjistit, že tohle pořekadlo je úplně nesmyslné, ale až potom, co se osprchuji. To vedro je strašné. Ano, kdo? Aha, aha, jo, jo, vzpomínám si, cože? Jo, tak dobře, a můžu vzít i přítelkyni? Co? Jo, tak to jste mi udělal velkou radost. Budu se těšit, takový pozvání nedostávám každý den. Přiletíme zítra a váš koncert určitě stihneme. Naschledanou. Kdo to byl? Ale profesor Santusov. Potkal jsem se s ním při té misi na Sibiři. Je to skvělý houslový virtuos a chce, abychom za ním hned přiletěli do Paříže. Má zítra večer v Revolučním divadle koncert. No to je úžasné. Jenom musím vymyslet, co si vezmu na sebe. Tobě sluší přece všechno. Bude to určitě skvělý zážitek. Říkaj mu druhý Paganini. Dobrý den, mistře. Chtěl jsem vám za nás oba poděkovat. Byl to nádherný zážitek. Děkuji, děkuji. Pilně jsem se na koncert připravoval, ale musím se vám s něčím pochlubit. Mám nového koníčka. Začal jsem vynalézat. Cože? Vy a vynalézat? A co jste vynalezl? Ještě nevím, co to bude, ale mám tady plánek. Podívejte se. To vypadá opravdu zajímavě. Co mi to jen připomíná?